Forced out of North Africa, losing ground in Italy. Everyone knows what the next step is. Když se přemnoží havěť zvedající pravačku, má svět jen málo možností. Tou nejistější je BJ Blaskovič. Ovšem po něm zůstává kromě mrtvol nacistů taky až moc práce pro demoliční četu. Proto je v mnoha ohledech vhodnější Carl Fairburn ze série Sniper Elite. Fairburn. Captain says we'll be surfacing in 5. Clear on your orders. S egem drsného Harryho a lstivostí Kojota pomáhá dějinám držet svobodný krok. A to i po páté, tentokrát v zemi galského kohouta, kam ho zavedl tajemný projekt Kraken. V jádru je to jedno. I kdyby odstřelovačská elita vyrazila zachránit vinice před nálety špačků, důležitá je hratelnost, pro kterou je příběh jen vodící linkou a záminkou ke střílení nácků. Důležité jsou úkoly a cíle k eliminaci. A jestli je důvodem výroba supertajné zbraně nebo loupež receptu na zrající sýr, nehraje roli. Co dělá značku studia Rebellion jedinečnou, je dobové zasazení, pružnost při plnění misí a samozřejmě způsob, jakým nepřátelé odcházejí k bráně pekelné. A začínající medici budou mít radost, protože rentgenové záběry jsou zase o něco detailnější. Možná se budete divit, co všechno ukrývá lidské tělo, až jim proletí projektil, kus motoru nebo čepel nože. Rozhodně nepodceňujte průzkum prostředí. Munice a výbušniny různých typů rozšiřují herní možnosti do takové míry, že se z Karla stává noční můra třetí říše. Pochvalu zaslouží i design jednotlivých lokací. Oproti minulému dílu mají mapy lépe rozvržené koridory, což eliminuje hluchá místa a zdlouhavé přesuny prázdnou pustinou. Jasně, míst pro dálkovou likvidaci je poskrovnu, ale Sniper Elite už delší dobu směřuje ke konceptu Hitmana. Proto mu nemáme za zlé, že cíl zavře třeba do útrop gotického hradu, kde by hlavní hrdina využil spíš Hammer of Dawn než pušku s optikou. Škoda, že pěkná prostředí sabotuje otevřený svět. Karl má často problémy s neviditelnými překážkami, křovým nebo 10-centimetrovým plůtkem. Automatické krytí je pak vyloženou loterií, kde někdo cinknul tikety. A je jedno, jestli jde o kamufláž nebo přikrčení za valem. Kradný postup je proto neustále konfrontován s primitivními chybami a diagnostikovanou demencí umělé inteligence. Divili jste se někdy, proč Německo prohrálo druhou světovou? Po výletu do Francie se budete divit, že si to vůdce nestřelil dřív. AI reaguje opožděně, v omezeném koridoru a s klapkami na uších. Slyší tlumený výstřel ze vzdálenosti 100 metrů, ale přejde výbuch auta o ulici dál. Nechá do sebe střílet bez vydání hlásky a místo podpory raději uteče. A s takovým materiálem se špatně hraje na ducha rozvracejícího Adolfovu velmoc. Hlavně, když nedostatky plynou z pohodlnosti vývojářů a ne z neznalosti. U všech Karlu vždyť už jde o pátý díl.